Dneska je startovní číslo a na své soupeře. Já jenom soupeře si bude tak chvíli počkat, protože další ty takzvané dvojkolky mají číslo. Thank you.
Ay, isa ba? Ay, Boost Renault Peo FC. Mimo to je to druhá nejrychlejší smíšená posádka. Tu první nejrychlejší smíšenou posádku jsme tady viděli, to byl Honza Sýkora s Martinou Škardovou. Tak Pepa s Helenou sice změnili způsob pohánění svého... Josef Peták, Alena Benešová, startem číslo 5. Ještě jednou musíme zopakovat. Dneska nejrychlejší posádka vozů s poháněnou jednou nápravou. No tady na tom klouzavém teďka, jak začalo připrchat, tak jsem si nějak nemohl vzpomenout, jak to zastavit. A vzpomněl jsi, nebo poradila Alena? Ne, no tak vždycky se to o něco zastavilo. Všechno dostanou, na to všechno dostanou, krásné poháně.